Dobrý večer, právě teď začíná losování hry, kterou snad ani nemusím představovat. No, kdyby náhodou byl někdo mezi vámi, kdo s námi ještě nehrál, tak právě teď začíná hra Šťastných 10 a nadstavová královská hra. A pozor, u nás se dá vyhrát až 100 milionů korun. Tak pojďme na to. A dobrá zpráva hned na úvod. Ve studiu vítám státní dozor a notáře. I vám hezký večer. Je 2. března. Všichni netrpělivě čekáme, jakých 20 čísel dnes vylosujeme. Je jasné, že začínáme královským číslem 76. Dále pak 34. Přidáme 77. 13. 61. 2. 55. 67. 66. 65. 73. 45. 56. 36. 12. 42. 39. 70. 15. A vše zakončíme číslem 50. Prostor teď už dostává hra, která nemůže chybět v našem losování. Šance milion. Já pevně věřím, že je to vaše oblíbená hra. Zajímá nás tady 6 čísel. Tak se dobře podívejte, jestli nebudou právě vaše. 233, 234. Takové bylo pondělní losování. Ještě jednou si čísla můžete zkontrolovat na www.saska.cz a nebo v naší mobilní aplikaci. Mějte krásný večer a na viděnou.